Krásujte, tavariš. Dneska mám tady pro vás speciální video, o který si dlouho píšete. Dneska vám chci ukázat trošku tutoriálek, nebo respektive poradit vám pomocí, jak rozjet vaši vlastní republiku. Chci vám trošku pomoct s těma kolejema, už jsem to teda dělal, kdyby se chtěl, jako kdyby měl hlubší zájem, tak 7., 6., 8. díl této série, tý, co točíme aktuálně druhý, tak jsem věnoval těm kolejím, speciálně jsem stavil ten okruh a tam jsem spoustu věcí vysvětloval. Nicméně furt se mě ptáte, furt máte problém s kolejema, já taky, já se necítím úplně kompetentní jako vysvětlovat asi, jak fungují koleje, ale zase na druhou stranu přece něco malinkou jsem taky nahrál nějak, že ty vlaky mi běhají a zase vím, jaká je to fakt pakárna, když vám ty vlaky prostě neběhají. A ono to zase není tak těžký, jo. Řekneme si prostě pár užitečných rad, který by měli vám stačit na rozjetí nějakýho prostě nějaký rozumný linky a myslím si, že to teda jako půjde, no. Zkusím teda vysvětlit fakt jenom ty základy, co vím, co určitě už vím, že tak funguje, abych vás nemátnul, abyste si mohli teda tu svoji republiku potažmo rozjet. Nic, dost okecávaček, takže tohle je ten tutoriál, v podstatě na přání. Já jsem si tady rozjel mezi tím jenom takhle elektřinu, samozřejmě dal jsem si neomezený peníze a tak dále, jenom takový ten standard. Jinak jedu na těžkou obtížnost, takže nafta všechno jakoby platí, na všechno musím myslet. To znamená, ukážeme si jednoduchý tratě, dvoukolejný a jednokolejný. Pokud teda chcete rozjíždět jakoby hodně kolejovou přepravu nebo vlakovou respektive, že chcete přepravovat hodně věcí, nebo jakoby hodně věcí, no něco jako mám já v té sérii, pokud jakoby, protože primárně mě tam všechno řeší vlaky, že jo, jak lidi, tak přepravu většiny zboží, něco malinko, to pečivo nebo takhle odvážím po silnici. To znamená, že to si chce určit, jo. Pokud člověk chce stavět, jsou dva typy. Máme vlastně jednokolejnou, jakoby obousměrnou, jako v reálu, jo. Obousměrnou silnici a pak jenom jednosměrnou, tam a zpátky. Na to musí být dvě koleje, takže já vám teď jenom ukážu. Když si tady takhle uděláme třeba depo. Tak, tady bychom teda měli základní, musíme tam teda ještě nahnat elektriku. Pokud jsem si jak mohl všechno připravit, mordě, než jsme začali natáčet, ale počkat, pohodě, to tam poženeme odsaď. Máme neomezený přísun peněz, takže no scope problém. Tak, výborně, a teď se vrhneme na samotný tutoriálek. Čili, jsou dvě možnosti. Buď teda obousměrnou, teda ať mi to začneme tou jednosměrnou. To znamená, že si propojíme depo A s depem B. Samozřejmě ty zastávky je jedno, že jo, jakou tam dáte, může to být ocelárna místo zastávky, to už si tam představte, cokoliv si tam dosadíte, že jo, to nemusí být zrovna nástupiště, ale pro účely úplně perfekto, tak, to znamená, máme tady dvě zastávky, že jo, máme tady jednu kolejnou trať, to znamená, že ta už je teď sama o sobě obousměrná, vlaky musí jezdit tam, vlaky musí jezdit zpátky. Když chci udělat, aby se vyhýbali, aby mi tady jezdilo třeba 4 vlaky, klasická výhybka. Co je zásadní a největší problém, co mě dělalo problém i ze začátku vůbec celkově, dílka těch vlaků. Mějte na mysli, když budete stavit jakoukoliv trať, mezi semaforama se prostě musí vejít ten vlak. Jakmile se vám prostě vlak zastaví někde v křížení, nedej bože v křižovatce, tak ten blok toho semaforu zablokuje v podstatě celou trať. Takhle je to prostě ve všech. Takže to je první věc, jo. To znamená, já budu počítat s tím, že tady budeme posílat fakt ty nejdelší vlaky, takže takový nejdelší vlak, když to přeženu, tady ještě dojedeme tohle. Taky nejdelší vlak, když to přeženu, tak ten bude mít vagóny 1, 2, 3, 4, ten bude možná velký z té elektrárny nebo z té až semhle. V podstatě čili, takže já musím na to myslet a musím ten semafor dát prostě až, já vám přijde do zastávky, tady bude mašina, tady bude jeden vlak, tady bude druhý vagón, třetí vagón, čtvrtý, možná pátý, jo. Takže já pro jistotu, vůbec se toho nebojte, pro jistotu udějte výhybku fakt co nejdál, čili v mém případě až tady. Výhybka to je snad jasný, to si nemusíme nějak vysvětlit. To samý platí pro tu výhybku, ten vlak se tam musí být prostě celý vlak se tam musí vejít, jinak je to prostě špatný. Tak, takhle je to úplně krásný, úplně krásná práce. Když teď vlak pošlu, to si hned vyzkoušíme, koupíme ten nejdelší vlak, co tu bude, elektrická lokomotiva, koupíme nějakou drahou, ať teda se můžeme rozparádit, když to máme zadarmo, tavárež. Tak, koupíme osobní vozeň, zase jo, jestli nákladní osobní, to už je prostě jedno. Dáme ho na maximum, což je v tomhle případě 4. Tak a dáme. A jede z této zastávky. Na tuto zastávku. Tak a jeď.
Samozřejmě dál jsem naložit, vyložit takový ty věci, což to nemusíme. Ale co ten vlak udělá? Ten vlak prostě, pokud tam nejsou semafory, tak bude jezdit. Ale on nepochopí, že musí jezdit touhletou druhou, takže on bude jezdit furt po té první. Tak, ale podstatně je to, co ten vlak udělá. Ten vlak vlastně, jak říkám, že jo, on pojede prostě furt po té spodní. Tady taky on zastavil, byť se mu tam, jo, dal jsem to zastávku, vlastně lambička, jo, takže on pojede a i to samý na zpátek. To zapříčení je to, že na tom vlastně na té trati nejsou semafory. A víte, jak jsem to vypočítal, je to úplně přesně akorát, že se tam ten vlak fakt vejde. Kdyby to bylo kratší, už je problém. To je první věc, na kterou si, jo, on furt bude jezdit prostě. Teď co udělat, aby jezdil po té druhé a případně vyslal bych tři vlaky, které by se mohly vyhýbat. Jednoduchý. My musíme najít na ty semafory. Logicky. Tak, máme tu ty chain. Chain jsou vlastně jakoby, to je vždycky, ty se dávají před, když to vemu v reálu, tak si to představte jako prostě semafor, který vám dává možnost změnit směr. Tady ty vlastně, ty nám dělají jenom klasický, že je to dvousměrná, to znamená, že vlak jezdí tam a vlak jezdí zpátky. Když to přepnu, tak po téhle trati vlak může jenom tam. To znamená, žádný vlak to nepustí ve směru do depa, po té spodní trati. To samý naopak. Tak, to jsou jediný, to je snad všechno jasný. Co má ta dvojka? Ta má to samý, akorát že ve dvojitým. A to dvojitý, jak jsem říkal, teď znamená si představte tak, že můžete prostě změnit směr jízdy. Jakoby vibraci, když máte někde rozcestí, křižovatku, tak to vždycky prdnete před to, protože ta určuje vlastně ten vlak, jakoby díky tomu v uvozovkách si může vybrat, kam ten vlak pojede. Dobrý, takže logicky, když já budu chtít tady poslat třeba tři vlaky, nebo mít jich tady samozřejmě co nejvíc, tak já musím udělat jednoduchou věc. Tady ta trať jsme řekli, že je jednosměrná, teda obousměrná, s tím souhlasíte, že? To znamená, já musím až před ten vlak, jak jsem říkal, musí se tam vejít ten vlak, to je prostě povinnost, bez toho vám to nikdy nevyjde. Jo, ta trať je jednosměrná, obousměrná, pardon, já jsem taky koště. Tady nemůžu dát šipku, kdybych dal šipku jenom jednosměrnou, tak prostě vlak v životě už nemůže přijet do toho depa, protože o ten semafor nepustí, jede pouze tam, pouze doprava. Takže tady je to jasný, co se tady událo? Šipka zelená znamená, že je volno, to znamená, že ten vlak jakýkoliv z téhle strany tam pustí, ale zase šipka červená, což je pro nás teď v tuhle chvíli dobrý, podle toho se chytneme, že to nepustí žádný vlak sem na tu jedinou koli, která tu je. Logicky, protože tu vlak je. Což je pecka, ale musíme to dát někomu vědět, aby to věděl ještě předtím. To znamená, že tady použijem ten signál, který já jsem teprve řekl předtím, že tady to bude jednosměrný. Opět zase využiju tohle a dám to na dílku toho vlaku, jo. Aby se mi nezasek v tom, nedej bože, v tom křížení, jo. Takže ideální, když to dám třeba až semhle nikam, jako, no, tady by to stačilo na projetí, ale tak to dám třeba semhle, aby se mi zase vešel tady potom, jo. To znamená, jo, pustí to a tady, aby ho to ten vlak zastavil, tak potřebuji, aby to byla jednosměrná směrem jenom semhle. Tak, semafory se přeply. To samé já potřebuji udělat na druhé straně. Takže já tady tomu vlaku potřebuji říct, aby případně zastavil, když pojede bocať vlak. To znamená zase, ale nemůžu tam dát dvousměrnou. Nemůže, prostě vlak nemůže jezdit po té spodní koleji, čili opět. Ale tady on se zastaví. To samé já musím udělat nahoře. Zase na tu dílku vlaku budeme myslet. Tak a tady z prax prostě to okopíruju. Tady se bojím, že bude krátkej ten vlak. A že to nepochopí, ale tak tady aspoň uvidíme tu první věc, když postavíte krátkej vlak. A on se nevyjde celý do zastávky, čili mu nechytne ten tu signalizaci. A on se teď nemůže vrátit, jo? Takže tady to je třeba daný, taky mi to hodně dělalo problémy. Přemýšlel jsem vždycky, čím to je. Je to tím, že vlak je prostě krátkej, teda dlouhej. To znamená pauzička, já to teda tady zbořím. Tímhle si ušetříte spousta práce, tímhle s tím. Tak. Postavíme. Čili zase musím myslet prostě na tu dílku vlaku, než tam postavím tu zastávku. A to je s ocelárnama, to je ze všim, jo? Tak říkám, to je... Jako nemyslete si, že... To je prostě s každou zastávkou, to je s každou zastávkou, s každým, kde skončí, začíná vlak, tak vždycky budete řešit tady tu situaci. Tak já takhle doplním. Teď by to mělo být naprosto v pořádku. S
tím, že já teda musím ten semafor umístit, jak jsme říkali, dál, aby nám ten vlak na něj začal reagovat, čili někam opět semhle, jo. Tak by to mělo běžet v pohodě a vlak by následně, až přečte ten signál. Jo, on to zase, to je další věc, neměňte koleje, pokud budete přestavovat trasu, vždycky musíte vlak restartovat, to znamená prodát, vrátit do depa, jako to děláme já, protože když jako teď jsem to udělal, zase další příklad, tady hezky si na tom krásně vysvětlíme aspoň ty problémy, které vznikají, protože já jak jsem to teď předělal, že on furt vidí tu zastávku někde tady v podstatě a už tam nikdy nedojede, zase zmatky, přijede další vlak a už to stojí, jo. Takže jakákoliv přestavba, co se týče tratí, co děláte, okamžitě restartovat vlaky, hodit do depa a poslat je znova, prostě udělat ty zastávky, jako je to lepší dělat i u autobusů, za těch x hodin se mi vyplatilo a vyzkoušel jsem si, že prostě je lepší, nebo myslím si, že jako je výhodnější při jakýkoliv změně, ať už trasy, plánovaný, autobusový, vlakový, to vždycky restartovat. To znamená, já mu to teda musím teď, nebo jestli by šlo teoreticky přidat jenom takhle možná a on to chytne. Nechytne. Ne, prostě je to tak, jak říkám, no, takže já ho prodám, protože tady nám na hodnotě nevadí. A pustíme to znova. Znamená, koupíme elektrickou lokomotivu, koupíme zase nějakou drahou, ať si trošku zgusneme, za tuhle jednu, předtím jsme měli dvě. Koupíme osobní vozeň. Tady se nám jich vejde i pět, hele člověče, zkusíme pět, ale to už bude možná extrém. Pět, nová zastávka jedna. A zastávka 2. Perfekto, můžeš praskat. Takže teď by neměl být problém, teď není nic, co by bránilo a vlak krásně, automaticky, protože ještě jak se takhle ukážeme přes ty semafory, ono je to pak lepší vidět. Máme tady krásně jednosměrný, dejte, tady zastaví vlak, protože to neprojíždí. Jo, přečte ten signál, zastavil až za ním, tudíž on teď už pojede nahoru, protože musí, teď mu z něj nezbývá. Protože přečte ten signál. Teď já, když vypravím vlak, další budeme kopírovat, tak tady by se mi teoreticky měly i tři vagóny, by měly pendlovat úplně bez problému. Koupíme zase električkou lokomotivu, koupíme osobní vozeň. Koupíme jenom 4, ať to nepřeháníme. Tak, to znamená, já bych to mohl skopírovat tu trasu, ale já udělám odsaď a praskej. Tak, budeme starat, co se děje, co to s tím udělá. No, tady je červená, já to chci kontrolovat hlavně. Tady je zelená, ale tady už je... Počkej, je možná chyba. Teď já, když vyšlu třetí vlak. Jeden. Dva. Tak, co to udělá dále? Tak, to je přesně to, co jsem čekal. Zastavilo ho to tady. Máme tu první chybu. To znamená, ty se vrať do depa. Tady taky jo, opět posunout dál, aby ten vlak čekal tady. To znamená, taky spravíme jinak. To naučíme, nebojte se vlka nic. Ale počkej, tady mi to matete.
že tady nám ten signál dá moc brzo, to znamená, my potřebujeme ještě označit, že je ten vlak v té stanici, to znamená, že bychom měli udělat asi něco v tomhle tom duchu. To musí být teda ten dvojkový tím pádem. Kdyby to takhle rozštípte, ten už koukám, ten už ho nepustí. Jo, a teď až když opustíte pro tu stanici, tak se rozsvítí zeleně. Hm. Dobrý. Tady ten ne, tady ten ne, takže to musí být... Ale. Takže to musí být ten dvojkovej, jo, aby on prostě čet ten signál. Už mi taky někdo psal v těch komentářích tenkrát, on čte prostě ten signál před. Čili tu stopku tady. Dobrá, takže to samý by se asi teoreticky mělo udělat i tady. No, teď vyšlu ty vlaky, teď by měly jezdit všechny tři vlaky. No, teď už se to zastaví. Tady to chtěl ještě posunout dál, protože tady to zbytečně brzdí. Čili. Čili až někam třeba semhle klidně. Teď by nám tady měly jezdit teda tři vlaky úplně bez problémů. To je zase krátký tohle, tady to chce ještě. Oni vidíte, co tak jsou dlouhý, já s tím mám problémy do dneška, to prostě stavím, ale to je fakt základní, kde hledejte problém, když se něco nevydaří, jo. Je to fakt v drtivé většině v té výlce, no. Tak, ale teď už není problém a teď se to nezasekne, i kdybych to tady zrychlil stokrát, já to schválně nechám chvíli, abyste měli jistotu. Ale takhle byste měli teda sestavit obyči. Tady totiž má být ten dvojkovej. Že jo, kopírování toho. Tak. Ty se otoč. Tady máme totiž taky dvě, to taky není dobrý, já zapomněl vymazat. Tady máme taky dvě. Tak, teď už teda se za to zaručuju. Nevím, 4 už je asi moc, ale uvidíme. Tak, teď stojí všichni 4, prečo? Že já musím asi za tenhle vlak zase něco dát. Jo, ale už jenom tu jednosměrnou. To nám odevřelo krásně tohle. A tady bych to ještě potřeboval posunout. A tady, když za to dám další, tak ono to pochopí, že už je to volná kolej. A tady ještě někde škoda.
A musí se sem ten vlak prostě vejít, no. Což se v tomhle případě opět nedělo. Tady to je, fůj, tady je to dlouhý, je to prostě dlouhý, jo. Tady vidíte, jak na krátkou vzdálenost. Já prostě ty vlaky. Na hrozně krátkou vzdálenost, jak ty vlaky, vy musíte udělat velký koridor, aby vůbec se vyhli, jo. Dejte se, vám tady střídají se mi tady čtyři vlaky. Jo, ale vešel se tam, vešel se přesně do toho koridoru. Spustil to a tím pádem odemknul ten druhý blok. Rozumíme si, jo, je to taky chaotický, protože jak říkám, já nejsem kompetentní stavit tutoriály, ale jako jsem už schopný rozejbat třeba čtyři vlaky, jo. Na jednej koleji v podstatě, jo. A tady to vám může vést, jo, kamkoliv, tady to může vést do uhlí. To už je pak jedno, jo, tady to může vést kamkoliv potom, to už jsou takový. No, to už je víceméně jedno. Důležité je, že teď ty čtyři vlaky prostě nic dnes, jakoby, nic nezastaví, nesrazí se. Prostě furt budou jezdit. Když to tak nechám, já schválně to teď nechám. Popoženu čas. Ale tady nemá už co se zkazit. Jo, teď. Jo, zase tady se schoval za ten signál. Vidíme? Musí se vždycky schovat za ten signál. Ten vlak, ten blok toho vlaku, když se schová do toho signálu, tím pádem zase, jo, je schovaný mezi těma signálama, takže ty vlaky mezi sebou prostě, je to jako semafor na silnici, ale tady ten třeba už je problémový. Vidíte? Ten už je hrozně dlouhý. Ten už tady dělá v tom bordel a dokud by se narozili tyhle, ten už by v tom teoreticky s celým mohl dělat problém, protože by to chtěl dát normálně sem, ale pak už by ty vlaky... Ve finále usuzuju, že na čtyři vlaky je tahle odbočka malá. Ale funguje, funguje, tady jde o to, že ten jeden to fakt překrývá, no. Takže tam by teoreticky mohlo hrozit, to si schválně ještě nechám, že když se dostane do té fáze, že... No, zase on je krásně v tom bloku stojí, tady ten blok je uzavřený, tím pádem ta volna je průjezdná. Ale musí to být ta dvojková a tady musí být taky ta dvojková. Tak, teď si ukážeme trať číslo dvě a to je dvoukolejná. To znamená, je horní a dolní kolej musí být. Jakoby v jednom směru, což to si zvolíte, to už záleží na vás, a druhá musí být v tom opačném, logicky. No, já už jsem se tady takhle připravil nádraží, ať to neprotahujeme. Tak, takže máme dvoukolejnou trať. Easy jako blázen. Tady jsem dal teda ty... Tady musí být vlastně dvousměrný, protože vlak, jak už jsem říkal, se neotočí v té zastávce. To znamená, on musí přijet sem, on musí přijet zpátky. K tomu nám teda dopomohly ty dvoubarevný, teda dvou proudy. A tady už je to zase, jak já říkám, dvojka musí vždycky zastavit ten vlak, takže tady by to mělo úplně fungovat. A já zkusím koupit zase nějaký velký vlak, dáme teda osobní, dáme třeba takhle dlouhej. Tak a vlastně odsaď, semhle, tak praskej, ale my to sami musíme ještě udělat tady, to znamená, vlak nám bude přijíždět po těch spodní koleji, čili je to jasné, tady ho musíme zastavit, čili dvojkovou, aby čet signál následující zastávky. Tady musí být jedničky, aby... Au. Tady nejde postavit, protože je ta kolej... Takhle, tak. Tak, tady máme krásnou dvojku a tady už nám praská jednoduchý signál číslo 1. Tak, a zároveň, aby se sem vešel celý ten vlak, aby to projel a odbloknul to. Sem, no, to je ještě možná malý, tak sem. Tak, teď by to opět nemělo kam utíct. Spodní vlaky jedou spodem a nahoře by se měly otočit a jet. Tak, ten jede dolů. Já budu se dělat psám, dělají ty semafory. Teď se nám rozsvítí, přesně tak jsem to chtěl. No tady musí svítit prostě červená, aby jsem v životě žádný vlak, jo, vidíme to. Teď je tu modrá. Modrá znamená, že si může vybrat, že může na tu spodní, což může, to nám nevadí. Tak, tohle by mělo fungovat úplně dodatečně, takže tady by se mělo už vejít klidně, nevím, fakt hodně vlaků, tady už se vejde hodně vlaků. Což si teda následně ukážeme. No, nedělám tam žádný
složitý biorytmy, ale... No, což by, jak říkám, tady by už to neměl být problém. Samozřejmě je to dlouhý, čili já musím těch rozcestníků udělat co nejvíc. Ideálně, aby byl ještě jeden tady zase. Jo, aby se sem vlak schoval. To samý tady. Jo, a to samý takhle můžu pokračovat tady. Těch vlaků na tyhle dvoukolejnej trati a úplný řešení pro lajky, nebo který to nechtějí řešit vůbec, když si trať uděláte dokola, jakoby okruh, tak vlastně ty vlaky se nemusí v zatáčce žádný vytáčet, a v zatáčce nemusí se v zastávkách otáčet a tím pádem vy nemusíte vůbec nic řešit. Jak vidíte, ta spodní linie, ta je furt daná, tam se to prostě nemění, tam ty vlaky budou jezdit dokavať to prostě půjde. To je 4, 4 je max na tuhle stůl, no ale prostě ty vlaky tady budou jezdit, tady se to nesekne, už tady nemá jak. Tady to prostě pojede, tady to je jak bysmet, tady by se nám už ty vlaky taky neměly zaseknout, i když se jim dáme, klidně bych to ještě vyzkoušel, ať máte jistotu. Dáme ještě elektrická lokomotiva, osobní vozeň, dáme normálně zastávky, jedna, do zastávky, ale prdlej, já jsem dal tu starou, tu, ne, ono bylo asi lepší si ten výhled trošku. Zastávka 1, zastávka 2, praskej. Tak, a jestli vám to ještě nestačí, tak klidně ještě přidám vlak. No, takže na tej, tady výhoda tej dvoukolejny je vlastně to, že vy vlastně ty vlaky můžete už podstatně neomezený množství, můžete sem navádět. Tady by se ještě vešla jedna, ono se to pak takhle chce pustit a vychytat si, kam se všude vejdou. Ještě si troufnu říct, že klidně ještě jeden vlak se můžeme dát. Já jsem teda nikdy pravda neskoušel, jaká je vytíženost, nebo kolik je schopný člověk vlastně takhle utáhnout tam těch vlaků na té jedny. Ale zase špatně. Dám južněj, já potřebuji vyšej. Má nízké nebo žádné napětí, aha? Nízké napětí, takže my tam musíme trošku... To se s tím zase ještě nesetkal, to znamená, já buď musím napojit druhou stanici. Tak, a teď by to mělo věc úplně bez problémů, já to zase zrychlím. Takže tady je všechno jasné, tohle jsou takový ty základní prostě, že jo, s tímhle je největší problém, jak ty vlaky prostě dostat, aniž by se křížily a aniž by nějakým způsobem nezastavovaly. Takže pokud to postavíte takhle, tak fakt nebudete mít nikdy problém a vlaky se vám nikdy nezastaví a můžete jich vyslat na tu trasu prostě v podstatě kolik chcete. Jo, oni tady se budou vždycky jakhle čekat, ale to záleží potom na dílce té trasy, ale jak můžete vidět, prostě nezastaví se. Nezastaví se, což je úplná petelice. Takže kdo chce, tak si to stopněte, udějte si to, jak chcete. Hlavně důležité, jak říkám, myslete na tu dílku vlaků, to je prostě hlavní problém, proč většinou nefungují ty věci tak, jak by člověk čekal. Tak a já mezi tím, ještě zkusím udělat jednu věc. Ještě vám ukážu poslední takový menší fígl, a to je ještě odbočka, jak na odbočku. Já jenom chci ještě pěkně, ať nám to tady jezdí, udělal bych na to nejradši novou kolej, ale využijeme tuhle tu stávající. Když na to by byla lepší úplně nová kolej. No a pak tady máme teda třetí tip, to je takhle poslední, co vám dneska ukážu.
Jak za tu dobu, co tady stavím a že to mám furt popohnaný na max v podstatě, tak ty vlaky, jak říkám, tam prostě už není co. Všude to jede. Tady je to zase jako přetížený, no tady těch vlaků je zbytečně moc, ale je to jenom důkaz toho, že ty vlaky fakt se hejbou, že tam nestojí. Tak, ale poslední věc, kterou třeba budete mít problém, nebo si budete chtít sami takhle pro sebe udělat, bude zatáčka. To znamená, ideální je si to takhle nalajnovat, opět zase nezapomenout, já ještě teda zopakuju, protože opakování matka moudrosti. Opět dva směry, už chápete proč. Tady ten rozhoduje a tady ten ho vypouští. Mám tady zase dílku na jeden vlak, aby se ten vlak sem schoval a tím pádem aktivoval tu výhybku. Tak za ním, až bych začal pracovat, jo, nemůžu dělat prostě rozbočku už někde tady, byl by to zase problém. Pokaždý, když čím víc křižovatek na tu kolej dáte, tím větší s tím budete mít problémy. Protože říkám, kdybych hned tady dal třeba zatáčku, už bude problém. Ten vlak se do té zatáčky neschová, prdel mu bude koukat tady a je zase problém. Takže ne, vůbec ne, musíme až tady, takže teď. Teď co udělat já, když budu chtít zatáčku tady. Jo, mám tady standardní zase A, z bodu A do bodu B, ty zastávky jsem dělal úplně podle tohohle stejný. Jde o to jenom, že vám chci ukázat tu otázku. Takže začnu za tím semaforem, za tím blokem těch semaforů. Ale to jsem tady udělal. Tak a udělám normálně klasickou zatáčku, to je asi úplně v pohodě. Tak, to je vlastně, že vlak z tohohle směru může jít rovně, ale může jít jen na tam. Tak, ale vlak, který bude přijíždět odsaď, bude chtít zase samozřejmě. Nebo ne, že bude chtít, on musí na tuhle tu kolej, on nemůže na tu spodní, když je jednosměrná. Takže takhle udělám krásný křížení. To je to nejjednodušší, co může být v podstatě. Jo, musím to udělat zase stejně pro ten vlak, co pojede odsaď, čili tady to je vlastně, ten vlak bude potřebovat jít na tuhle tu stranu, logicky, ale zase dolů. To se vůbec nemusíte bát, to křížejte ty koleje, to vůbec to nemá žádný vliv, to je úplně v klidu. Tak dolní a ještě tenhle ten bude chtít vlastně jet teoreticky sem, tak bude muset být tady takhle, tak. Máme perfektní simulaci křižovatky, ale úplně perfektní. Jak budu pokračovat takhle směrem nahoru. Jo, standardní křižovatka. Samozřejmě v téhle verzi to funguje i v té jednokolejné, já zase mě jde o ty semafory. To znamená, my tu křižovatku musíme nějakým způsobem oddělit od té páteřní kýtu. No, už tady máme ten blok, tady já musím změnit, protože se tu zase blíží rozcestí a co jsme si řekli, že před každým rozcestím prostě musí být ta dvojková. Ale tady hned zároveň já už potřebuju schovat ideálně semhle ten blok toho vlaku, aby on se mi sem schoval do téhle z té mezery a tady to nemělo už vliv na ty projíždějící vlaky, aby mohli prostě jezdit, aby ten vlak, jo, zase, když mu bude prdel stát tady nebo čumák tady, zablokuje se celá křižovatka a je to prostě zase špatně, čili tady to dáme, ať to projede, a tady hned další blok. Jo, rozumíme si, to znamená jednoduchý. To samý udělám tady, další blok. Ale tady on zase už musí udělat dvojkou, protože opět jedeme z toho směru. Počítám, já furt si představuji ten vlak, jo, jednosměrná jako píruje ten trať. Takže tady on si může vybrat, jestli pojede rovně, anebo zatočí. Tak, musíme mu teda ukázat ten rovný směr. A zase tady potřebujeme schovat ten blok, čili co nejdál. Tak, a teď by se nám tady už měly ty bloky teoreticky, já teda s vámi nebudu dělat ty delší vlaky, jo, proto vidíte, když chcete mít fakt křižovatku, která pojme všechny vlaky a nebudete to řešit, tak tady to je celkem ještě malá křižovatka. Propo. Tak, takže ten spodek máme, jo, my to sami ale musíme udělat ze všech směrů, to znamená, ten vlak tady rozbočuje, že může rovně, ale může i nahoru. To sami, potřebujeme ho schovat, takže tady ho schováme. Tady postavíme další kolej a ten blok uzavřeme. V tuhle chvíli, když to dám třeba semhle, máme uzavřený blok. Teď už byste mohli postupovat sami, beze mě. Tenhle ten vlak může kam? Tenhle ten vlak může doprava, ale může i doleva. Čili to potřebujeme dát mu o tom vědět. Čili dvojkovou. Teď musíme ty směry upřesnit. První. Hned za tou výhybkou zase opět na schování bloku vlaku. Čili co nejdál semhle. Jo, chápete ten postup, ten princip, já si myslím, že to zase musíme schovat ten blok. Tady jedeme to samý, ten vlak může sem, ale může i doleva, čili zase já mu ukážu, že může i semhle. Ale zase zároveň tady budu chtít ten blok schovat. Takže takhle by měla vypadat křižovatka, jak říkám, musíte si to zapauzovat, když to nepochopíte, no jak já nejsem úplně dobrý v tom vysvětlování zas až tolik. Tak a tady ještě schovám ten poslední blok.
Tak, takže tady mám bloky. To znamená, že já do tohohle z toho nemůžu v podstatě zasahovat. Až sem, pokud já budu chtít zase dát další křižovatku, musím až za těma semaforama. Kdykoliv to udělám, tady naruším blok té křižovatky. No, to znamená, tady už třeba vůbec nemůžu mít žádnou odbočku. V tomhle je ten workers docela jako složitý, že ty koleje se musí prostě plánovat fakt dlouhý a dopředu. Takže teď já už ten vlak úplně v pohodě můžu, a já jsem to chtěl vlastně ukázat z důvodu toho, že jsem vám chtěl ještě ukázat poslední takový fíkl, že když budu mít teda jednu kolej, nebo respektive jednu příjezdovou kolej, například třeba takhle, jednu příjezdovou kolej, a tady budu mít fabriku, někdo řeknu třeba nějakou, tak já potřebuji samozřejmě ty koleje. Já to ukážu, ukážeme si to na nějaké fabrice, třeba já teď nevím teda zrovna, která má ocelárny mají, myslím, ocelárny mají. Jsou zrovna velký jako blázen, asfaltovna, betonáren, cementáren, já potřebuju něco, ropa, rafinérka, no. Například, jo, dám příklad, budu potřebovat hodně vlaků, aby mi jelo do jedné stanice z jedné koleje. Takže vám ještě ukážu, jaký poslední fígl, jak udělat rozbočku. To znamená, semhle já potřebuju dát klasickou, že si může vybrat. Aby se schoval ten vlak, čili řekněme třeba takhle. Úplně v klídu. Tak to znamená, tady ty vlaky budou projíždět, takže já tady koupím plnou paletu. Čili elektrická lokomotiva 1, osobní vozeň 1, 2, 3, 4. Dáme tady novou zastávku, dáme zastávku Senohrabi okolí 2, zastávka 2, let's go. Tak, ještě koupíme 4 teda, ať je takový jako reální, jakoby takhle v reálu to asi fakt budete používat teoreticky. Tak, ještě si dáme teda jeden. Dáme si novou zastávečku, nová zastávečka Kačerov. Tak, to znamená, že 4 vlaky by tady bez problémů měly pendlovat teď. Víme. Tak, ale teď právě to je ten fígl, že já mezi ně vezmu nějaký, který bude pendlovat úplně jiným směrem. A tady já bych mohl poslat klidně 3 vagóny a to si hned vyzkoušíme. Mělo by to podle mě fungovat a měli by se i vrátit. Počkej, tak já si hned vyzkouším. Koupíme 3. Koupíme elektrickou, dáme ji teda takhle. Tak, koupíme nákladní. Nákladní vagon na železnou rudu. Tak, trošku takhle přehodíme. Nebudu jich kupovat moc, jen zase na ukázku, abych si tam nezablokoval ty, protože jak říkám, důležitý je fakt dílka těch semaforů, je prostě klíčová věc. Já si takhle udělám 3. Ještě jeden, ať je to souměrný. Tak, tady mám 3 nákladní vozy. Teď, tomuhle z tomu dáme, aby jel teda odsaď. Aby tady v podstatě nabral lidi, nebo to už je jedno, ať tady dělá co chce. Jo, ona tady není zase. Budova ani je dokončena. Mohli bychom teda aspoň sem teda, ať dojedou. Žádné nebo nízké napětí, tak já bych musel dostat další elektrárnu, ale já vlastně chtěl jen ukázat to.
Kdo pustí konečně? Pěkně, já se překřížil. Šlo o to, že on jenom pustí, že když sem teď přijede ten druhej, což jede, tak jsem vám chtěl ukázat, že ono... Jo, že ho pustí prostě do té volný. Kdyby jsem přijel třetí, tak ho pustí do téhle třetí. Takže vlaky furt jezdí, takže to si myslím, že by tak nějak mělo asi takhle fungovat, nebo takhle jako z toho nejhoršího si myslím, že tímhle bych vám mohl pomoct, no. Pokud nechcete nic takového do žádného takového dobrodružství se pouštět, tak fakt, jak říkám, nejlepší je prostě udělat okruh, vzít dvě koleje, spojit je prostě normálně jako kruháč, takhle krásně dohromady. No takhle to se zrovna nebylo krásně, ale jo, a udělat prostě obvod a tím pádem se ty vlaky nebudou muset nikde točit. Ale jinak jako takhle, když to uděláte podle tohle z toho návodu, nemůžete to zkazit, jo. Fungovat to bude. Samozřejmě o tom, jak větším rozsahu, to ještě otázka. Nevím, budu rád, že vám to pomůže, určitě mi dejte vědět, jestli vám to něco, nebo jestli něco vám tam bylo nejasného konkrétně, kterou část jsem dělal. Je to takový chaotický, jak říkám, já nejsem oprávněný, kompetentní, já jsem ten první, kdo potřebuje tenhle tutoriál, já jsem ten, kdo s těma vlakama neumí a já jsem ten, kdo tady ten tutoriál nejvíc potřebuje, takže já jsem ten poslední, kdo by měl o tom něco říkat, ale říkám, prosíte, hledáte, tak jako něco už jsem zprovoznil, tak jako ty základy si myslím, že mám, no. Teď je otázka, to už si přeberte sami. Jak moc se to dá rozvíjet, jak říkám, na Steamu jsou různý poučky, je tam i ten návod, už mi to někdo psal. Je tam toho dost, stačí prostě jenom si vybrat a najít si to svoje. Díky za váš čas, mějte se krásně a já se budu těšit na dalšího videa. Čau.